Po dlouhé době máme s Tomášem holku. Se skyťáky jsem nikdy nechodila. Nebylo jednodušší tam jít s vodou a s cígama? To dělala každá. Neřekla bys nám něco, co jsi ještě nikomu nikdy neřekla? Už se můžu svyknout. Jsme bývali korektní pořad. Budu rebelka. Kaviár, ženský. Rusko je policejní stát. Make love and peace. Hej!